Moc vás všechny zdravím, vážení přátelé, vážení Slované, u dalšího dílu z cyklu Zapomenuté historie. A tentokrát se budeme bavit o plynových komorách, o operaci Reinhardt, o vyhlazovacích táborech jako takových. Musíme se dostat do června roku 1942, kdy zemřel říšský protektor, generál policie a šéf Sicherheitsdienstu Reinhard Heydrich, a následně byly vypáleny Lidice, Ležáky a byla genocida vůči českému obyvatelstvu a byl prakticky rozbit odboj u nás, tehdy teda bohužel v protektorátu. Každopádně ten nápad na vraždění plynem v plynových komorách přišel už dříve a asi vás dost překvapím, když řeknu, že to bylo na počátku 20. století ve Spojených státech amerických a byl to dokonce kyanovodík a bylo to z důvodu poprav těch, kteří byli odsouzeni k trestu smrti. Tak tam se poprvé oficiálně začaly využívat plynové komory k usmrcení člověka a fungovalo to tak, že byl zavřen v takové zvláštní komoře, jinak se to používá dodnes, přátelé. Do pusy mu byl dán takový zvláštní náhubek s trubkou a tudy právě proudil kyanovodík. Dodnes je to velmi nebezpečné, zvláště v rámci té obsluhy, ale ta smrt tam nastává 100% a poměrně rychle. Takže když se bavíme o plynových komorách, tak to rozhodně nebyl vynález Třetí říše a Reinharda Heydricha, ale bylo to už mnohem dříve a oni o tom samozřejmě věděli. Šlo o to, že potřebovali zličtit tu vraždu tak, aby to psychicky nedoléhalo na ty vrahy. To znamená, souběžně s tím pořád fungovala komanda smrti se svými pomáhači, zvláště v pobaltských státech a na Ukrajině. To bylo stejné, ale souběžně s tím se začaly využívat plynové vozy, na kterých měl podíl Reinhard Heydrich, a tvůrcem byl Rauf, to ano, ale začaly se zkoušet plynové komory tak, jako to bylo v programu eutanázie. Na čem se nebyli schopni shodnout je to, co je vlastně nejlepší k použití zavraždění, jaký ten plyn to je. To znamená, že některé ty vyhlazovací tábory používali výfukový plyn a někde už se začal používat cyklon B. Ale o tom až za chvíli, přátelé. Teď je třeba si říct si operaci Reinhardt. To nebylo nic jiného než zavraždění zbytku zvláště židovských obyvatel v generálním guvernementu, to znamená v Polsku, nebo v místě, kde dnes je Polsko, a vyprázdnění židovských get. Toto měl na starosti Odilo Globočník, což byl osobní přítel Heinricha Himmlera, a ten tuto operaci dostal na starosti v Lublinské oblasti, v Lublinském distriktu, kde on byl vyšším šéfem SS a policie, už v hodnosti Brigádeführera, následně Gruppenführera a Obergruppenführera, a on slíbil, protože mu hrozilo vězení za zpronevěru, tak Heinrich Himmler po něm chtěl 1 000 000 mrtvých Židů. On mu slíbil trojnásobek a ten mu doručil, přátelé. To znamená, ty tábory, které se začaly dělat právě v roce 1942 a byly funkční až do roku 1945, některé z nich, tak to měl na starosti právě Odilo Globočník a tím otcem, zakladatelem byl právě Reinhard Heydrich.
Proto na jeho počest to pojmenovali operace Reinhardt a ty vyhlazovací tábory byly tři. Jako první to byl Belžec, jako druhý to byl Sobibor a jako třetí byla Treblinka. Tyto tři tábory fungovaly všechny v jeden okamžik a to bylo v roce 1943 na počátku a fungovaly ale každý jinak dlouho. Belžec to byl ten tábor, který převzal plynování vězňů tak, jako to bylo v Chelmnu, kde se to právě poprvé zkoušelo a kde udělali ten tábor přesně podle toho vzoru, jako byl v Chelmnu. To znamená, na místě, kde byla například Treblinka, existoval pracovní tábor. Tomu se říkalo Treblinka 1 a zbudovala se vedle toho Treblinka 2, takzvaný Totenlager, neboli tábor smrti na vyhubení lidí a Sobibor vznikl jako úplně samostatný tábor. Všechny tři měl na starosti Odilo Globočník a vrchním inspektorem byl major SS, následně podplukovník, Obersturmbannführer Wirth. Ten byl nenáviděn i mezi samotnými SSáky, protože to byl psychopat, paranoik a nebylo vůbec jednoduché s ním vyjít. Každopádně v tomto byly tyto bestie zajedno. To znamená, začali vyprazňovat zvláště varšavské geto a začali navážet i ostatní židy z celé Evropy, přátelé. To znamená, nebylo to čistě jenom z varšavského geta, ale bylo to i z celé Evropy, bylo to i z Nizozemí, bylo to i z Řecka, bylo to i ze Španělska a tak dále, ale největší počet těch lidí byl z varšavského geta. Když se podíváme na to, kdy ty tábory vznikly, to znamená, oni započali březen, duben, rok 1942 a skončili srpen, říjen, rok 1943, tak je naprosto neuvěřitelné, že například v Treblince bylo zavražděno téměř milion lidí za 13 měsíců. To je naprosto neskutečné. A jak v Treblince, tak v Sobiboru byla ohniska odporu a to povstání se tam podařilo do té míry, že ten tábor poté zanikl. Co se týče Treblinky, tak ta zcela, ta fungovala jenom pár měsíců poté, ale už tam nedocházelo k plynování, byl to pouze, nebo v úvozovkách pouze ta část toho pracovního tábora, to znamená Treblinka 1. A co se týče Sobiboru, tak tam potom říjnu došlo ještě k opravě, ale následně fungoval víceméně jako pracovní tábor. To neznamená, že tam ti lidé neumírali na nemoci, vyčerpáním, z nedostatku jídla a tak dále. To samozřejmě ano, ale už tam nedocházelo po těch povstání právě k tomu systematickému vraždění. Ta čísla se hodně liší, ale historici se shodují na tom, že v rámci operace Reinhardt, která trvala řekněme rok a půl, tak bylo dohromady usmrceno 3 miliony lidí. Neskutečné číslo. Z toho Treblinka téměř milion lidí, Sobibor mezi 250 tisíci a 400 tisíci lidí a Belžec, tam se to také hodně liší, tam říkají, že to bylo plus minus kolem 300 tisíc, 320 tisíc, protože se nevedly potom už přesné evidence a nenašla se dokumentace, ale našla se dokumentace těch vlaků, takže se to všechno počítalo podle toho, kolik lidí se asi tak do toho hytláku může nacpat. Takže podle toho vycházela tato čísla.
Já jenom k tomu dodám, že teď si určitě řeknete, no a kde je ten zbytek do těch 3 milionů, tak to jsou právě jednotky Einsatzgruppen a plynová vozidla. Plynová vozidla se používala zvláště například v Chelmnu nebo v táboře, který na první pohled nevypadal jako vyhlazovací tábor, než v něm zbudovali plynovou komoru, a to je třetí kategorie, to byl jediný tábor Mauthausen a jeho pobočné tábory v Rakousku. To znamená, že tam, než byly zbudovány plynové komory, tak tam byla plynová vozidla. Stejně jako v Majdanku například a v dalších ostatních koncentračních táborech, které se netvářily na první pohled jako vyhlazovací tábory, i když plnili naprosto tu samou funkci. Co se týče použití toho plynu, tak v Treblince těch skoro 1 milion lidí za 13 měsíců, což je druhé nejvyšší číslo po Březince, ale znova je třeba si uvědomit ten časový úsek, tak se téměř výhradně používal starý tankový motor. Říká se, že to byl motor z tanku T-34 anebo KVčka. Nevím, neviděl jsem ho, nemůžu to soudit. Každopádně tam se hubili lidé s plodinami a ta obsluha a nahánění lidí tím šlauchem, tak to měli na starosti takzvaní fachmané, což byly pomocné oddíly SS ze 100% tvořeny ukrajinskými pomahači. Ti Ukrajinci se tam vzali z několika důvodů. Hlavní pro ně byl cvičný tábor Travniky, kde se cvičili na pomocné oddíly. Oni také neměli hodnosti. A tam buď to šli dobrovolně přímo z komisariátu Ukrajina, nebo z Lotyšska, z Estonska a z Litvy, a následně tvořili strážní oddíly, které například doprovázely vlaky, což dělali hlavně Lotyši a Litevci, a nebo tam šli ze zajatických táborů, protože, jak je známo, tak mezi lety 1941 od 22. června do zhruba poloviny roku 1942 bylo zajato 2,8 až 3,2 milionu Sovětů. A protože byli v těch lágrech a umírali tam hlady, poněvadž jim nedávali nic najíst, tak mimo to, že je vozili do všech koncentračních a vyhlazovacích táborů po celé Evropě, zvláště do Mauthausenu například, do Buchenwaldu, i do Sachsenhausenu, samozřejmě do Osvětimi, tam šla největší část, tak logicky bylo to také nejblíže, tak končili v Sobiboru, v Majdanku, Belšci, Chelmnu a tak dále. Tak ti, kteří, řekněme, měli ta rasová kritéria hodná Němců, nebo Němci seznali, že mají hodná rasová kritéria, tak jim nabídli, že buď to teda mohou jít do Vlasovy armády, ale to bylo až později, a nebo teda mohou tvořit v těch strážních oddílech, a nebo mohou být takzvanými HIVy, byla ta zkratka s dvojitém V, to znamená pomocníky, a měli na starosti spousty záležitostí v pomoci jak Wehrmachtu, tak SS a tak dále. Je prokázáno, že těchto lidí bylo až 1 milion, což je úplně neskutečné číslo, a těch fachmanů byly tisíce, ne-li desítky tisíc. To znamená, ten tábor vyhlazovací vypadal tak, že tam bylo 25 až 30 příslušníků SS různých hodností. Velitel toho tábora byl většinou v hodnosti kapitána nebo majora SS, jako třeba Franz Stangl, nebo Kurt Franz, nebo Tomala a tak dále, Wirth a podobní. A
Nejvýše teda tam byl plukovník, ale to nebylo u těchto malých táborů, tam to opravdu bylo výjimečně, to znamená, tady vidíte, že to byl v podstatě nižší důstojník. A poté tam byli poddůstojníci, kteří tvořili velitele těch čet a tak dále. Ale 100, 120 až 140 tam bylo právě těch fachmanů a ty se tam točili podle toho, jak byly potřeba. To znamená, dělali to z důvodu toho, aby z toho měli prospěch na jedné straně a na druhé straně, aby například unikli z těch zajateckých táborů. Každopádně to byli zrádci a chovali se bohužel mnohem hůř než ti samotní SSáci, což neříkám já, ale říkají to přeživší ve všech těch knihách, které jsem ohledně této problematiky četl. To znamená, ti říkají, že tak, jak se choval třeba Ivan Hrozný, Marčenko, který byl zaměněn za Demjanuka, který pak žil ve Spojených státech amerických, ten byl totiž v Sobiboru, nikoli v Treblince, tak právě v Treblince Ivan Hrozný stál za zavraždění prokázaně 250 tisíc lidí. Dokážete si to představit, přátelé, já teda. Nikoliv, to byl ten, ano, úchylný, co jim řezal ty uši, prsa, tou šavlí do nich dělal zářezy a tak dále, znásilňoval tam ty ženy, něco naprosto nechutného a nehodného člověka. O tom třeba někdy příště, o těch záměnách, protože myslím si, že to je docela zajímavá věc a je třeba se tomu pověnovat, zvláště v dnešní době, kdy se spousta těch věcí zlehčuje, potírá a tak dále. Samozřejmě, že někteří ti zvláště rasově hodní, tak byli v těch dobrovolnických divizích SS, jako Galicie a tak dále, a tvořili ty jednotky banderovců a v těch jednotlivých státech těch pomahačů a tak dále. Nebylo vůbec žádnou výjimkou, že ten pomocník z toho Sobiboru nebo z Majdanku nebo z Treblinky nebo z Chelmna nebo Belšce se posléze dostal do jednotky SS jako třeba Dirlewangen, což byla naprosto šílená úchylná jednotka, to je třeba na to udělat zvlášť video, a právě působili při povstání ve varšavském getu a i při povstání ve Varšavě jako takové. Tam dobře víme, že byli vlasovci a tak dále. Dneska se to tak trošku jako zamlčuje a říká se, že vlasovci osvobodili Prahu. To je všechno strašně krásný, ale předtím dělali taková zvěrstva, že se o tom nedá ani mluvit. Takže asi si umíme představit, co ti lidé měli v hlavě, jakým způsobem smýšleli, když takto se chovali v těchto táborech. Znova opakuji, že všichni přeživší, a to byli ti, kteří právě byli při těch spourách, jak nejdříve v Treblince, to bylo 2. srpna roku 1943, tak ti následně v Sobiboru, což bylo tuším 13. října roku 1943, když tak mě, přátelé, někdo doplňte, nemám s tím problém, tak ti přežili, jako Thomas Blatt, jako inženýr Glazar, ten mimo jiné napsal vynikající knihu Treblinka, slovo jako z dětské říkanky, doporučuji, protože ten jeho popis je jeden z nejlepších, co jsem kdy četl, a jen tak to už nikdo nepřekoná. To znamená, zaplať pámuh, několik desítek těch lidí přežilo a mohlo o tom vyprávět. A zároveň, a to bylo ve všech těch vyhlazovacích táborech, největší šanci na přežití měli lidé z takzvaného Sonderkommanda. To bylo zvláštní komando tvořené z vězňů, silných vězňů, kteří se dostali k jídlu, dostali se k lepším věcem tak, aby byli schopni přežít v tom táboře, ale na úkor toho, že přímo zacházeli s těmi lidmi. To znamená splinování, vytrhání zubů, krematoria, spalovací jámy a tak dále. Jo? A stejně tak z takových židů i nežidů, protože samozřejmě
co si budeme povídat. Dneska se zase vypráví, jak to s námi Němci mysleli dobře a jak s námi počítali v protektorátu a tak dále. Oni s námi počítali pouze, co se týče válečného úsilí. Následně pouhá část měla být poněmčena, ale zbytek měl být samozřejmě odvezen na východ jinými způsoby, zlikvidován prací nebo splinován. Tak se to jako dneska moc jako nehodí říkat tyhle ty věci, ale je třeba to uvádět na pravou míru, takže takovýmhle způsobem k nám smýšleli a nebylo vůbec žádnou výjimkou, že v těch vyhlazovacích táborech skončili lidé, kteří ani neměli židovský původ, ale měli třeba židovskou manželku, jako například asi nejznámější vězeň v Treblince, pan Maršálek, který byl, nebo takhle, jemu to vyhovovalo, on si hrál na synovce Tomáše Garrigua Masaryka a on byl Masárek, jako, a oni to spletli, ale jemu Masaryk, jo, takže to byl člověk, který patřil za první republiky k velkým playboyům, ta jeho rodina byla velmi bohatá a samozřejmě, že on nemusel skončit ve vyhazovacím táboře. Byl to taky jeden z vůdčích osobností toho povstání a bohužel to nepřežil a zůstal tam, protože tam přišel o celou rodinu, o svoji manželku a o své dítě, protože ti šli rovnou do plynové komory. Když se ještě zastavíme u těch plynových komor, přátelé, tak ty plynové komory se maskovaly různě, tam opravdu jako záleželo na tom, jaké to bylo místo a tak dále. Co se týče té kapacity, tak ta kapacita by za normálních okolností byla tak pro 25-30 lidí, ale těch lidí tam bylo 300, 400, 600, 700 a některé zdroje také tvrdí, že se tam klidně namačkalo i 900 lidí na pár metrů čtverečních, to znamená, že tam naskládali skutečně tak, aby byli na sobě a pokud tam byly děti, tak ty děti byly házeny do těch plynových komor na hlavy těch, co tam už byly nacpáni. To jsou prokázané věci. Také je prokázáno, že ve chvíli, kdy třeba nefungoval plyn a tak dále, tak ti lidé se tam udusili tím, že si vydýchali vzduch, to je asi logické. To se stalo několikrát, ty poruchy byly velice časté, zvláště u toho, kde je rdoxily těmi výfukovými plyny z motorů, takže to asi taky nepřijde jako něco zvláštního z jejich strany. Mě to třeba vůbec jako nepřekvapuje, protože co se týče nacistů, tak já si nedělám vůbec žádné iluze, ani jsem se nikdy nedělal. A tam, kde se používal kyanovodík, tak ve chvíli, to znamená granulovaný cyklon B, tak ve chvíli, kdy nebyl, jo, to bylo, co se používal i v Majdanku třeba, tak ve chvíli, kdy nebyl, tak u dětí je házeli do pecí nebo do těch jam spalovacích živé. Jo, to je prokázané. Úplný expert na tady to byl například Otto Moll, což shodou okolností teda nebyl alkoholik, ale byl to psychopat vyšinutý, on byl dokonce abstinent, což tam bylo něco úplně jako nepředstavitelného. Abstinent a nekuřák byl. A, což teda jako, já to vůbec nechápu, jo. Pro mě to nepochopitelné, protože jinak je vám asi jasné, že ten, kdo tam u toho obsluhoval cokoliv, tu plynovou komoru, krematoria a tak dále, tak prostě zákonitě musel chlastat, aby se z toho nezbláznil. Tak tenhle ten Otomo se vyžíval právě v tom, že házel živé děti do krematorií. Strašný. Takže když si vezmeme ten časový úsek operace Reinhardt, jak znovu opakuji, maximálně nějakých 15-16 měsíců, tak se podařilo tímto způsobem zabít 3 miliony lidí. Nevinných lidí. Neskutečný, neodpustitelný a víc tomu asi není co dodat. Část těch lidí nebyla spálená, ale byla zakopána, což samozřejmě potom byl obrovský problém, takže byla akce, která se jmenovala akce 1005, já už jsem o tom hovořil v předchozích dílech, kterou měl na starosti Blobl a při této akci právě speciální Sonderkommanda, takzvaná Reichskommanda, neboli komanda
smrti, tak vytahovala ta těla tlející z těch jám a dělali se vedle nové jámy, většinou bagrem, nebo to chudáci, ti židé i ostatní ruští záci a tak dále, kopali ručně a tam se udělali rošty spalovací a ty lidi tam spalovali normálně, můžete si to představit jako venku, jo? To znamená samozřejmě, že se o tom dozvědělo vždycky to okolí o tom vědělo a všichni se tomu vyhybali, pokud byli zdravého rozumu, protože jste tam kdykoliv mohl skončit mezi nimi. Udělali to vždycky tak, že to komando, které ten den tam házelo ty lidi na tu hranici těch jam a tak, tak je tam potom hodili na konci toho dne, zastřelili je normálně puškami nebo malorážkou, hodili je tam a vzali se zase nové. Ta komanda si brali z táboru jako třeba Chelmno, to je prokázané, jako Belžec. Co se týče Treblinky a Sobiboru, tam to moc nedělali, protože nechtěli, aby se o těchto táborech někdo dozvěděl zvenčí, takže se snažili je co nejvíce izolovat. On i ten lágr jako takový byl označený jako zvláštní lágr SS, takový měl označení a nebyl označený jako koncentracion lágr. Jo, tím vlastně bylo dáno to, že se potom vidělo, že jde o vyhlazovací tábor. Co se týče třeba Treblinky, tak tam to dostali podle mě jako k největší dokonalosti, nebo dovedli, protože udělali zvlášť 2 kilometry kolejí. Máte obec Treblinku, tam je zhruba 250-270 obyvatel, tak udělali odbočku 2 kilometrovou, teď je to tam obnovené, ty Pražce, ale kolejnice už tam nejsou, teda bohužel. Myslím si, že by si s tím měli dát trošku víc práce, teda to je můj osobní názor, ale dobře. A ty 2 kilometry tam udělali odbočku. To znamená, ten vlak přijel na to nádraží, na to krásné, inscenované nádraží, kde ty hodiny ukazovaly pořád stejný čas, že tam byly květiny a tak dále. Pak je vzali z druhé strany vlastně a Maschinenführer to odklonil na tu slepou kolej a tlačili je vlastně jakoby couvání, tak abych to mohl nazvat, přímo do toho táboru 2, do toho totem lágru, kde potom je rovnou vytřídili na té rampě, jo, takže vlastně ten proces toho třídění byl tak, že oni tam přijeli, dokonce někteří tam jezdili kupé té nejvyšší kategorie, to byly zvláště nizozemští židé, tak aby do poslední chvíle v nich nevzbudili žádné podezření, to se stávalo hlavně u těch prvních transportů, například z Westerborgu, což byl zadržovací tábor v Holandsku největší a byl to tábor, který dlouhou dobu, asi 3,5 roku, vedla čistě nizozemská policie a Němci si ho převzali až v roce 1942 právě v rámci operace Reinhardt. A ty první vlaky, které odtud směřovaly do vyhazovacích táborů Sobibor a Treblinka, Belžec výjimečně, tak byly kupé. Normálně prostě luxusní kupé. Takže oni si tam vzali veškeré ty drahocené věci, co u sebe měli a jeli do toho vyhlazovacího tábora. A oni, když tam přijeli, jo, dokonce to bylo i tak, že s sebou měli svačiny, sendviče. Já říkám, to bylo v těch prvních měsících v roce 1942. A bylo to teda zvláště z Nizozemí. A oni, když tam přijeli, tak do poslední chvíli vůbec netušili, že se opravdu něco bude dít. Oni mysleli, že budou pracovat a děti budou chodit do škol, tak jako to měli v tom táboře, v tom Westerborku a tak. A tam najednou třeba jim dávali zpropitný. Jo? To popisuje Richard Glazer té knize. A teď oni jako koukali a teď viděli prostě to a teď najednou jim to došlo. Jo? A viděli, jak se tam všude válí hadry, jo? Protože ten první velitel to tam vůbec nezvládal absolutně. Jo? Takže tam se všude válili hadry, tleli tam mrtvoly na tom nástupišti a tak dále. A oni byli tak v šoku, že v podstatě pod obuškama nemuseli do nich ani střílet, tak se kompletně slekli, šli potom tou Himmelstraße, právě tam byla nadace, byla tam židovská hvězda, u té plynové komory, jo, také to tam měli udělané. Byly tam takové šuplíky, v tom byly květiny, bylo to tam upravené a ten plot, tak v něm byly každý den, to bylo speciální baukomando
a bylo tam každý den nové větve z lesa, aby tudy nebylo vidět. Jo. A takhle je tahle, jako si to představíte, v parku anglického typu a jdete tam v nějakém tom bludišti. Jo? Tak takhle oni je tam vedli, no a tam už potom pochopili, když tam narazili na takový lidi, jako byl právě Marčenko, což byl Ivan Hrozný, jo, který je tam šavlí, prostě hnal dopředu, jo, tak oni pochopili, že teda jako nejdou na žádnou sprchu, ale že skutečně ty zvěsti, které se k ním dostávaly, takže jsou pravdivé a že jdou do plynových komor. Na tady to byl specialista z SS, on tam teda bylo několik. Ten jeden jsem se jmenoval Hohenzlot, nebo Hohenzlot tak nějak. To, ten měl právě, jakoby, to byla nazvaná ta nadace s tou židovskou hvězdou, tak oni už potom pochopili, že to je ten poddůstojník, který má na starosti ten motor jako takový. A ten, kdo měl na starosti z té rampy právě přes tu Himmelstraße, tak to byl například Suchomel, což je shodou okolností člověk, který se narodil v Českém Krumově, sudetský Němec, který se nechvalně proslavil tím, že říkal, dámy, dámy, pospěšte si, aby vám nevychladla voda. Jo, tak takovým způsobem je tam dostával do těch plynových komor. V té první fázi to bylo tak, že v podstatě mě nestíhali vůbec pohřbívat ty lidi, takže oni se opravdu váleli naprosto všude. A teprve Franz Stangl tomu dal tu správnou štábní kulturu. Ten působil jak v Sobiboru, tak v Treblince a když tam přijel a viděl, co tam jako způsobil ten Reichsleiter a jemu prostě podobní velitelé, tak byl naprosto v šoku a říkal, že to bylo Danteho peklo. Že tam všude válili peníze, zlato, že tam všude byla moč, samozřejmě stolice, pokolena, jo? Že se tam absolutně nedalo dejchat, že to bylo něco naprosto otřesného a že když tam přišel za tím velitelem, tak on měl perský koberce v kanceláři a na ty měl nalitý, ne nastříkaný, ale nalitý parfémy zabavený právě těm předchozím chudákům, kteří tam našli svoji smrt. Že se tam prostě nedalo dejchat absolutně. A že řekl, že teda něco takového on není schopen nikdy dát dohromady. A Odilo Globočník mu řekl, ne, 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 já vám věřím, protože vy jste z té akce T4 eutanázie a teď se dostávám k tomu zase důležitému a podstatnému, že tam právě sloužili lidé, kteří se to vyzkoušeli předtím v operaci T4 eutanázie v těch domech jako Hadamar, Sonnenstein a podobně. Jo? To znamená, že oni s tím měli bytostnou zkušenost a věděli, jak to funguje, taková plynová komora, a jak se těch lidí zbavovat a následně je pálit v těch krematoriích a tak dále. Takže tohle byla ta první část. Velice malé procento z těch, co byli nejsilnější a v drtivé většině případů muži, tak je vybírali na práci, to znamená na rozšíření tábora, na to, aby se starali o oblečení, boty a tak dále, důstojníků a podůstojníků SS, na to, aby byli právě v Sonderkommando, to Sonderkommando stabilně mělo mezi 700 a 900 muži a to prosím pěkně platilo jak v operaci Reinhardt, to znamená pro Sobibor, Treblinku a Belžec, tak to platilo pro Březinku. Jo? Tam také bylo Sonderkommando. Ovšem tam ten počet byl až 1200. Jo, co se týče Treblinky, tak stabilní ten počet byl 700 lidí a oni je točili po 3 měsících. Jenomže Franz Stangl přišel s tím, že právě se osvědčili, když je tam, jsou tam delší dobu a že to jde hladce a že jsou přesvědčení, že tam nevzniká taková panika. Paniku oni nemohli potřebovat, aby se jim někdo bránil. Potom splinování, což trvalo různě dlouho, protože znova říkám, že v Treblince se používal výfukový plyn, takže to nebylo jak u cyklonu B 10-15 minut, ale taky to klidně mohlo být 40 minut. Tak pokud byli všichni mrtví, tak oni to odvětrali, otevřeli, měli plynové masky, vlítli tam, tam už bylo to speciální Sonder a Reichskommando, vytahli je ven a přišli takzvaní zubaři. Ty jim vytrhali zlaté zuby, můstky a tak dále a strhali jim ještě prsteny, pokud je měli, z řitě je vytahovali, z genitálí u žen a tak dále.
tam se schovávaly hlavně brilianty a prsteny, řetízky a podobně, a to se dávalo na jednu stranu a pak se to vezlo do říše, do říšské banky. S tím teda, že oni opravdu toho člověka byli schopní takzvaně zpracovat, co to šlo. Jo, to znamená, vlasy, ty se používaly v ponorkách například, Kriegsmarine, co se týče tuku, tak ten se používal k výrobě mídla, což ovšem jako nebylo úplně prvotní právě v operaci Reinhardt. Tam šlo o to, za co nejkratší dobu usmrtit co nejvíce lidí, a že z toho bude finanční prospěch, tak to už je druhá otázka. Ale to se také změnilo v průběhu. Jo? To znamená, po těch několika měsících pochopili, že těch desítek milionů marek je tam tolik, že to má ekonomický význam. Ale nešlo jim o to, aby ty lidi vytěžili operaci Reinhardt právě v rámci válečného úsilí pro Třetí říši. To nikoliv, přátelé. To bylo v pracovních táborech, koncentračních táborech a tak dále, tam ano, ale ne ve vyhlazovacích táborech. Tam skutečně si drželi jenom tolik lidí, kolik potřebovali k usmrcení co největšího počtu lidí za co nejkratší časový úsek. To je bohužel holý fakt. Takže tohle je v rámci operace Reinhardt. Co se týče ostatních vyhlazovacích táborů, tak to je hlavně Březinka, která byla největší. Nakonec tam splynovali největší počet lidí. To znamená, kolísá to někde kolem 1,1, 1,3 milionů lidí, a to prosím pěkně nejenom Židů, ale samozřejmě všech, kterých se potřebovali zbavit. Takže tam byli i Sintové, svědci Jehovovi, byli tam komunisté, homosexuálové, sociální demokraté a tak dále. Jo? To znamená, zrovna kdo se nelíbil Třetí říši a nebyl schopen pracovat pro tu říši, tak šel do Březinky z toho kmenového tábora, a nebo šel rovnou do Březinky, a to zvláště v roce 1944, kdy se opět vrátil zpátky bývalý velitel a inspektor koncentračních táborů, což byl podplukovník Rudolf Höss, a ten měl na starosti akci, která se jmenovala Dožínky. Akce Dožínky nebylo nic jiného než vyvraždění pokud možno všech maďarských Židů, což začalo v pozdním jaře roku 1944, poté, co zadrželi Hortyho, a pokračovalo to až do podzimu roku 1944, kdy to poté bylo Hortym opět zaraženo, s tím, že v akce Dožínky pracovala všechna krematoria v Březince naplno, přistavěly se další plynové komory, komplexy, vyhloubily se ty jámy. Pokud jste viděli ten dokument, který jsem natáčel v Březince, pokud ne, jak se to podívejte, tam ty jámy uvidíte, protože nestíhali ani pohřbívat, ani pálit, takže tam se dělaly opět ty speciální jámy, tak jako tomu bylo v Treblince, v Sobiboru, Majdanku, Belšci a Chelmnu. A uvádí se, že těch lidí bylo splynováno a zavražděno zhruba 470 tisíc Maďarů, maďarských Židů, zvláště z Budapešti, a tam už se nic neskryvalo, ty už jezdili rovnou hitlákama, tam už žádná první třída opravdu nebyla, ty byli hnáni, pardon, jako dobytek do dobyčáků a končili na té nově zbudované rampě, takzvané druhé rampě, uvnitř Březinky, těsně za tou branou Březinky, a drtivá většina těch lidí, přes 90%, měl prst ukázáno, lékař, nebo se aspoň lékaře hráli, teda v Východčích to žádní lékaři nebyli, SSáci, tak jako byl Mengele například, tak celé rodiny posílali rovnou do plynu. Tam jako už se na nic nečekalo. Takže u těch maďarských Židů tam opravdu drtivá většina z nich končila v plynu, v krematoriích nebo ve spalovacích jamách, protože se jich potřebovali zbavit.
Co mně přijde jako největší paradox, že v době, kdy už bylo naprosto jasné, že Třetí říše válku prohrála, což ve 44. už muselo být jasné i tomu největšímu přesvědčenému nacistovi, tak toto fungovalo naprosto precizně. A to jen díky tomu, že tady existovali lidé, jako byl Adolf Eichmann například, který měl na starosti ty transporty, měl na starosti židovskou otázku, byl šéfem referátu právě pro židovskou otázku a záležitosti a konečné řešení židovské otázky. Celkový počet lidí, který umřel trýznivým způsobem ve vyhlazovacích táborech, je někde kolem 5,5 milionu plus minus, přátelé. Bohužel to nikdy nezjistíme přesně, ale počítám operaci Reinhardt, to byla ta největší část, to jsou 3 miliony, počítám k tomu samotnou Březinku plus další pobočné tábory, pracovní tábory a tak dále, kde ti lidé umřeli. Zdaleka to opravdu není tak, že zemřeli jenom Židé. To znova chci zopakovat. Byli to i odbojáři a podobně. Prostě jste se znelíbili Třetí říši, tak jste šli za odboj, jste klidně mohli skončit v plynu nebo na popravišti, ono to vyjde na stejno, zkrátka dobře, bradou vzhůru. Takže rozhodně to není tak, že byli zavražděni jenom Židé. To, že se hovoří o holokaustu, je naprosto v pořádku, protože žádná jiná etnická skupina, národ, entita nepodlehla přímé genocidě v tak obrovském kvantu, jako tomu bylo právě během druhé světové války. To znamená zvláště od roku 1939 do roku 1945. Hovoří se o 6 milionech Židů. Mohlo to tak být? Já osobně se domnívám, že smrt každého člověka je tragédie a bohužel souhlasím s tím, že při takovémto čísle jde v podstatě o statistiku a neumíme si to představit. Celkové množství, které mělo být zavražděno v rámci konečného řešení židovské otázky, bylo 11 milionů lidí. Co se týče konečného řešení a teď české otázky, ruské otázky, polské otázky, tak aby mohlo pokračovat, zkrátka a dobře, slovanské otázky, tak se bavíme o počtu 50 milionů lidí, kteří měli být zavražděni právě Třetí říší Reinhardem Heydrichem a tak dále. Těmito pochopy zla, čirého zla, nic víc, nic míň. Takže je třeba si to připomínat, přátelé, protože se na to opravdu v dnešní době zapomíná. Já dám jeden příklad za všechny, který mě naprosto jako konsternuje a štve. A to je to, že 27. ledna máme Mezinárodní den holokaustu. Smutné výročí. Je to 27. ledna z toho důvodu, že 27. ledna roku 1945 maršál Koněv osvobodil Osvětim a Březinku. A představte si, že už teď je jasné, že na to smutné výročí kulaté, které bude v roce 2025, nebudou Rusové pozváni. Jo? Už dneska je to jasná věc. Já si myslím, že bychom neměli takto překrucovat historii, protože to, co se děje dneska, je jedna věc, tak se o tom bavme, kde je ten problém, ale nezastírujeme minulost, nepřekrucujeme ji jenom proto, že se to zrovna někomu náramně hodí. Přátelé, určitě by se dalo povídat mnohem déle, já zase vyberu nějaké to téma dílčí a něco si o tom řekneme. Já vám každopádně děkuju za pozornost, děkuju za sdílení, děkuju za to, že se vám to líbí, protože znova opakuji, to považuji za velmi důležité, abychom si to připomínali a budu se s vámi společně těšit na další díl. Mějte se krásně, přátelé.